Hledáte dům, kde budete moct začít rovnou bydlet a nebudete muset řešit roky plánování a stavění? Máme pro vás řešení. Ze zkušenosti architekta vím, jak náročné a zdlouhavé je budovat si vlastní dům od základu. Ale tady máte možnost přeskočit všechno to papírování, stavění a čekání a rovnou si na terase dát kávu v zařízeném domě. V Nové Vsi u Světlé na vás čeká útulný přízemní dům 4+KK s garáží, připravený na jediné, na vaši rodinu. V plně zařízené kuchyni si uvaříte něco dobrého a pak si to vychutnáte v prostorném obývacím pokoji, nebo ještě lépe, na terase s výhledem do klidné zahrady. Teplo domova zajišťuje plynový kotel, ale kdybyste zatoužili po ještě větší pohodě, můžete si zatopit v krbových kamnech nebo si pustit elektrické podlahové topení v obýváku. V zadní části domu najdete ložnici, 2 dětské pokoje a prostornou koupelnu s vanou, s prchovým koutem a 2 umyvadlem. A pokud by vám v budoucnu přišlo, že potřebujete víc místa, tak zateplené podkroví už čeká na vaše nápady. Dům má 120 m2 promyšlené užitné plochy s propojenou garáží o velikosti 30 m2, krásnou částečně krytou terasu s garapy a upravenou zahradu s oplocením a zpevněnými plochami. Prostě stačí si přinést věci a zabydlet se. 150 m2 domu na vás už čeká. Sami vidíte, co všechno tenhle dům nabízí, nejenom tuhle krásnou terasu. Zavolejte mi, domluvíme si prohlídku a zbytek uvidíte na prohlídce.